Teď pro vás máme exkluzivní rozhovor s člověkem, který znal tajemství těch největších světových hvězd. Rudy Dolezal totiž režíroval videoklipy třeba skupině Queen, U2 nebo Rolling Stones. Přátelil se i s legendární Whitney Houston. Co nám Rudy prozradil? Podívejte se. Tohoto usměvavého Vídeňáka můžeme nazvat pionýrem hudebních klipů. Jako režisér a producent spolupracoval s těmi největšími hvězdami. Jeho služeb využil Michael Jackson, Whitney Houston, Prince, Queen a mnoho dalších. Po dokumentu o Rolling Stones následovala mnoholetá spolupráce se skupinou Queen a proto se tehdy mladý režisér, no jak to říct, sebevědomě přihlásil. Nebyl jsem vůbec fanouškem Queenů. Já jsem měl rád Keitha Richardse z Rolling Stones. Pracoval jsem tehdy pro rakouskou televizi a dělal jsem rozhovor s Freddiem Mercurym. Od samého začátku mezi námi bylo cítit tu vzájemnou chemii. A když byl rozhovor hotový, drze jsem mu nabídl. Až budeš jednou potřebovat dobrýho režiséra na videoklipy, ozvi se. A tak se i stalo. Vzniklo dlouholeté pracovní, ale i osobní spojení. A pár historek se nedávno objevilo i ve filmu Bohemian Rhapsody. Film Bohemian Rhapsody částečně čerpá z mých vzpomínek. Třeba věta Já jsem jenom rock'n'rollová prostitutka. Tak ta pochází z našeho povídání, které jsem sám točil. Rudy si v 80. letech žil svůj sen. Točil se svým společníkem pro nejpopulárnější skupiny tehdejší doby, která má dodnes miliony fanoušků po celém světě. Sem tam si ale odskočil třeba k jazzu nebo punku. Skupině Queen ale zůstal věrný a natočil s nimi na tu dobu i velmi neobvyklé klipy. Breakthrough je jedinečné video. Bylo to poprvé, kdy na jedoucím vlaku, a ten vlak nejel úplně pomalu, zpívala kapela. Než jsem přemluvil Queeny, tak to chvilku trvalo. Nikdo to nechtěl pojistit. Několikrát jsme to zkoušeli bez kapely. Stalo se u toho nemálo drobných nehod, o kterých dodnes z Queenů nikdo neví, protože by asi jinak točit nechtěli. Freddie Mercury se podle Rudyho slov na natáčení choval jako velký profík. Což se o všech členech říci nedá. Hit Living on My Own byl natáčený přímo na Freddieho velmi bujaré party. Freddie miloval velké narozeninové párty a vždycky vymýšlel nějaké moto. A tehdy ke svým 39. narozeninám vymyslel, že to bude všechno černobílé. Pronajal si v Mnichově známý klub a nechal ho celý vyzdobit v černobílé, což stálo hodně peněz. Z Londýna objednal designéra, podlaha byla černobílá, strop, stoly, růže, všechno bylo černobílé. V životě jsem ještě tolik bláznivých lidí neviděl. Freddie s námi už druhý den seděl ve střižně a když viděl záběry, smál se nad tím, co všechno v noci vyváděli. Rudy, are you ready for a take? Those were the days of our lives. Dělal jsem taky poslední interview, ve kterém vystoupil Freddie. A také úplně poslední záběr, kdy stál před kamerou. Nejvíc je ale Rudy spojován s rakouským zpěvákem Hansem Helclem, kterého všichni známe jako Falka. Přátelili se už od 18 let a Rudy poznal obě tváře této hvězdy. Hans Helcl byl velmi příjemný, chytrý, otevřený, humorný přítel. A Falko byl hlupák a mělo to dva důvody, prášky a alkohol. Když začal Falko pít, byl úplně jiný člověk. 3 dny a 3 noci o něm nikdo nevěděl, až skolaboval někde na podlaze v hotelu. Další den mi volal a první, co se ptal, bylo, komu se má omluvit a poslat kytici. Tak mu říkám, hele, asi mě, protože si nepřišel na natáčení. A mě to stálo 4 miliony korun. Na mých 40. narozeninách tehdy bylo mnoho známých osobností. Přiletěli třeba Queen a kamarádi si pro mě připravili kapelu snů a udělali mi privátní koncert. Falko tam měl hrát na basovou kytaru, on byl původně basák. Tenkrát už bydlel v Dominikánské republice a opět to byla jeho nespolehlivost. Nestihl let a nepřiletěl. Kolem 6. ráno večírek pomalu končil. Tehdy byl nejpoužívanější komunikační prostředek fax. A já jsem viděl, že z něj vyjíždí velký
velké srdce s nápisem Vítej v klubu. Falco totiž slavil 40. rok přede mnou a tak jsem se na něj ani nezlobil. O hodinu později mi volá máma a říká, že slyšela v rádiu, že je Falco mrtvý. Ten fax byl to poslední, co Falco před svou smrtí udělal. Od té doby jsou moje narozeniny a den jeho úmrtí navždy spojeny. Věhlas producentského dua Doro se donesl až k uším krále popu Michaela Jacksona. Zažil jsem Michaela Jacksona, jak prožívá ztrátu svého dětství. Točil jsem rozhovor s jeho otcem a ten mi s hrdostí vyprávěl, jak tříletého Michaela nechal bosého tančit na rozpáleném sporáku, aby byl co nejrychlejší. A on na to byl opravdu hrdý. A Michael mi tehdy říkal, že všechny ty plastické operace, které podstoupil, dělal, aby se nepodobal otci. Svými videoklipy Rudy doprovodil nejednu hvězdu. Zdálo by se, že měl ten správný čich na hity. Dobré videoklipy můžete dělat jen s dobrou hudbou, tečka. Myslet si, že s bezvadným videoklipem a hroznou hudbou uděláte jedničku hitparády, je úplně špatně. Jedinou písničku, kterou jsem já předpověděl, že bude opravdu hit, byl Rock Me Amadeus, ale opravdu jedinou.